Ahoj, děti! Jsme na straně 40, nadepsané C10 a pokračujeme druhým cvičením. A když si ho tak prohlížím, děravé pyramidy, to jsme už několikrát dělali. Já si myslím, že to zvládnete sami. Prosím, přerušte video, vyřešte samostatně a až to budete mít, tak si porovnáme řešení. Držím palce! Tak, pojďme se podívat nejdříve na zadání. Ano, spočítej a napiš, co kdyby tam byla nějaká kulišárna. Tentokrát není. Tak jdeme počítat ty děravé pyramidy. Kde začnu? Takže já začnu tady u téhle trojice, protože ta je jednoduchá. Dvě spodní cihly, jedna plus osm dává tu cihlu nahoře. Tak, tak si to smažu. Pro kontrolu se mohu podívat sem. 10 plus 9 rovná se 19. No a ještě tady mám jednu. A to je tady. Tady musím zase uvažovat jinak. 10 rozložím na něco a jedna, nebo jedna a něco, čili na 9 plus 1. Tak. U další už nebudu tam do toho čmarikovat, budu to jenom ukazovat. Tak. Když se podívám na tohle, tak můžu to vzít od Tady ta trojice 20, rozložím na 10 a 10. Tak, a už to je jednoduché. 10 rozložím na něco a 0, no tak to něco je 10. A tady vlastně 0, 10 rozložím na 0 a 10, tak to bylo hodně lehké. Tak třetí pyramida, zase to vezmu odshora. 10 rozložím na něco a 6, nebo 6 a něco a to něco je 4, protože 6 a kolik chybí do 10? No a tady budu rozkládat čtyřku, v jedné ruce mám jednu a v druhé 3. Tady rozkládám šestku, v jedné ruce mám jedna a v druhé 5. Mám to správně, mám to správně. A vy? Porovnali jste si řešení? A pokud jste měli řešení trošku jiné, doufám, že jsem vám nabídnul postup, podle kterého to jste nyní schopni vypočítat samostatně.